Ještě pár dní před víkendem to u rybářské budy v Kosticích vypadalo jako při menších povodních. Už ale první červnovou sobotu, kdy všechny děti slaví svůj svátek, bylo všechno v nejlepším pořádku a děti si i s rodiči užili pořádně zábavné odpoledne, jak už sám název akce napovídal. Dneska tady máme zábavné odpoledne pro děti k dětskému dnu. V úterý to tady vypadalo, že tady zatím, že tady nic nebude, protože napršelo tady moc, bylo tady 15 cm vody, ale nakonec to vsáklo a účast je tady teda velice hojná, co jsme velice rádi. Co si děti můžou dneska vyzkoušet? Dneska tady máme dva skákací hrady, jeden je pro menší děti, jeden pro větší. Pro nejmenší děti tady máme takový bazének z balónky, aby se tam mohli taky aspoň trošku vyřádit. Bez pomoci rodičů děti plnili nejrůznější úkoly, které prověřily jejich zdatnost a obratnost. Za nazbírané body si pak vybrali pěknou odměnu. Skákání, mají svázané nohy, malování na obličej, různé skákání v pytlu, mezi nějakýma tyčkama. A dostávají za to bodíky a za ty bodíky potom si můžou tady vyzvednout nějaké odměny. A jaké odměny? Máme tady melouny, nanuky, balónky, pitíčka, nějaké oplatky, nějaká propiska je tam. Jednotlivé soutěžní úkoly pořadatelé vymysleli tak, aby je bez větších obtíží dokázali splnit i ti nejmenší špunti. Co u vás děti dělají na vašem stanovišti? Podle těch obrázků, co jsou tady, musí uhodnout, o jakou pohádku se jedná. Slalom kolem kytek, buď s těma kolečkama nebo s těma holinkama. A dej jim to? Jo, docela jo. Prolézají tady ty stužky a nevím. A dej jim to? Ano, jde. Jsou šikovní. I ty menší, taky jim to jde? Jo, ty chodí bez šátku a dej jim to taky. To musí absolvovat se zavřenýma očima? Ano. A malí oslavenci byli skutečně šikovní. Co už všecko jsi vyzkoušela dneska? Já jsem vyzkoušela hrát fotbal, opičí dráhu, uhádnout předmět, a jezdit na koloběžce, skládat vlaštovku. Tak to už máš skoro všechno, to už je chybí jenom pár bodíků, co? Jo. A co tě bavilo nejvíc? Mě zatím nejvíc bavila ta opičí dráha. A je něco, co ti nešlo? Asi nic. Už jsem dělala vlaštovky, poslepku jsem chytala a jezdila na motorce. A co ti šlo nejlíp? Nejlíp asi ta vlaštovka. Jo. A doma s maminkou děláte vlaštovky? Ne. Dělal vlaštovku, jezdil na koloběžkách, prolézal jsem, myslel jsem. Co už tady dneska všechno vyzkoušel? Co už dělal tady z těch aktivit? Fotbal. Jezdil si, přilézal. Jezdil jsem. Kopal, vlaštovku dělal. Dělal vlaštovku a... A šlo ti to všechno? Jo. A co se ti líbilo nejvíc? Fotbal. Jo. A chodíš do fotbalu? Mm-mm. A chtěl bys? Jo. Když dokázali splnit všechny zadané úkoly, mohli se děti občerstvit třeba limonádou nebo párkem v rohlíku. Podívali se také, jak to vypadá v opravdovém hasičském nebo policejním voze, vyzkoušeli si výstroj a spoustu jiných věcí. Můžu se vyzkoušet první pomoc, vlastně dá se říct všecko, no, vyzkoušet. Takže si prohlídnou i auto? Ano, dovnitřku si můžu i vlézt a za chvíli budem dávat a i pěnu budem ukazovat. A... Kde je tady na poli? No, tady za autem to budem. Kostičtí dokázali, že bavit se zkrátka umí. Na závěr hasiči i po prvotním nezdaru vytvořili na přilehlé louce pěnu, ve které se děti do sytosti vyřádili a už teď se mohou těšit na další akce v obci. Jak složité to je uspořádat takový den pro děti? Tak s přípravami začínáme už od března, takže celé 3 měsíce to trvalo. Pomáhali nám vlastně všichni členové kulturní komise plus učitelky ze školky ještě. A ty soutěže vybíráte náhodně nebo pokaždé máte nějaké téma, kterého se držíte? Je to náhodné, spíš jsme chtěli něco, co by ty děti bavilo, zaujalo, co tady třeba ještě nebylo nebo dlouho nebylo. Jsou tady všechny děti ze školy? Ze školy je jich tu spousta, ale spíše tu hodně těch malých ze školky a jsou tu i cizí děti, které vůbec neznám, takže asi i z širokého okolí. A jakou akci chystáte do budoucna, nebo myslím tím v nejbližší době?
V nejbližší době chystáme den obce, což bude v září, a ještě sousedské dny, ty budou v červenci někdy kolem 20. A ještě bych chtěla moc poděkovat rybářům, že nám pomohli s tou organizací.